Elektrické sítě můžeme rozdělit podle uzemnění. Existují dva základní způsoby uzemnění sítí. A podle toho vznikají sítě uzemněné a sítě izolované. V této přednášce se budu zabývat pouze uzemněnou sítí nebo sestavou. Zopakuji, co si představuji pod pojmem síť. Pod pojmem síť si můžeme představit souhrn různých zařízení, které jsou navzájem galvanicky propojené pomocí fázových vodičů, případně dalších vodičů jako nulových vodičů, případně vynutím a tak dále. V případě, když tuto sestavu, toto galvanické propojení uzemníme, pak se jedná o uzemněnou síť. Uzemněné sítě máme dvojího druhu. Do prvního druhu jsou uzemněné sítě, které mají zvláštní vodič, většinou se označuje jako ochranný vodič, nebo může být kombinovaný s novým vodičem, pak by to byl vodič PEN. Tento zvláštní vodič propojuje navzájem neživé části. Pak máme druhou skupinu sítí uzemněných, které označujeme písmeny TT, které nemají tento zvláštní vodič, který by navzájem propojoval neživé části těch jednotlivých zařízení v té sestavě. Takže nejdříve k té skupině, která se nazývá nebo která se označuje TN, znamená, že uzemněná síť TN, která má ten zvláštní vodič, který propojuje ty neživé části. Tady ta skutečnost vyplývá i z toho označení, nebo to označení tomu přímo odpovídá. V tom označení TN, to první písmeno, značí teres, francouzštiny, značí uzemněný. A to písmenko N nám směřuje k tomu, nebo naznačuje to, že tam máme nějaký vodič, který propoje neživé části a který je připojen k nulovému bodu toho zdroje, který je uzemněn. Jo? TN, proto je to TN. Soustava. Ta soustava TN ještě podle toho provedení toho zvláštního vodiče, tak buď ten vodič může být navíc kombinovaný ještě s nulovým vodičem, pak by ta soustava měla označení TNC. TN, pomlčka C. Doplňkové písmenko C, to Cčko je zase asi pravděpodobně z francouzštiny, kuplé, společný, nebo by to mohlo být i z angličtiny, common, společný, který nám říká, že vlastně v tomto případě ta síť má společný, jak ten vodič, který propoje ty neživý části, ten ochranný vodič, který označujeme PE, a nulový vodič, kombiné. Pak máme další skupinu, kde máme to označení TNS, kde máme zvláštní ten ochranný vodič, který propoje ty neživé části, slouží k ochraně, a zvlášť vodič nulový, to S je zase asi pravděpodobně příklad, nebo vychází to z francouzštiny, separé, mohlo by to být samozřejmě z angličtiny, separate, s, TNS. No a pak existuje ještě kombinace, že v části té instalace máme ten vodič kombinovaný, společný, vodič ochranný a nulový a části to máme oddělený nebo separovaný od sebe. Pak by ta soustava byla označena TNCS. Nakreslím zapojení těch soustav. Takže soustava TNC. Máme zdroj. Jako zdroj budu předpokládat třeba nějaký vynutí nějakého transformátoru. Má to tři fázové vodiče L1. L2. A vodič L3. Ten uzel je uzemněn toho zdroje, je to uzemněná síť, takže uzel toho zdroje je uzemněn. Navíc ta soustava má ještě vodič, který kombinuje vodič ochranný a nulový vodič, by ten vodič označuje písmenem PEN. Jak jsou zapojeny ty přístroje? Já tady nakreslím zapojení třeba třífázového motoru, tak pokud se nám třeba připojí nějaký motor, kreslím to schéma zjednodušené, nekreslím tam žádné vypínače, pojistky,
chrániče a tak dále, jenom aby to bylo prostě přehledný, takže jenom čistě, čistě zjednodušené schéma. Takže tady, když připojím motor, tak když mám třífázový spotřebič, tak některý spotřebiče ani nepotřebují střední vodič, ale samozřejmě ta neživá část je ukostřená. Takže tady není nějaká velká komplikace ničeho. Samozřejmě ukostřená je třeba i ten transformátor, může být ukostřen. Případně, kdybychom tam připojili jednofázový spotřebič, tak jednofázový spotřebič třeba napádl to z první fáze, řekněme, že to bude nějaký topení, třeba nějaký boiler. Takže když tady připojím ten boiler, tak to je ten připojený z fáze. A tady vlastně máme společný vodič, tenhle ten zpětný vodič je společný vodič, který slouží nejenom jako nulový vodič zpátky, že jo, aby se ten obvod uzavíral, a zároveň jako ochranný vodič, který je třeba, řekněme, kostra toho spotřebiče, toho boileru. Tak vidíte, že to je prokombinovaný. Pokud si řekneme tomu nějaké vlastnosti, tak první věc, a to je společný pro všechny uzemněné sítě, je to, že pokud my propojíme nějaký vodič se zemí, ať přímo s tím vodičem PE nebo jakoukoliv jinou zemí, tak se jedná o zkrat a teče tam velký proud, což je určitě nevýhoda. Já sem nakreslím, musí se to okamžitě pnout jako mínus. Druhá vlastnost, která je společná všem uzemněným soustavám, je ta, že pokud my propojíme nějaký vodič se zemí, třeba tu třetí fázi, tak na těch zbývajících fázích zůstane stejný fázový napětí. To se nezmění, protože ten uzel toho zdroje je uzemněn. Proto to napětí se nezmění. U sítě izolované se změní nejenom na združenou hodnotu. Takže tady to je výhoda, určitě je to výhoda v tom, že vlastně ta izolace těch vodičů stačí pouze, myslím plus, že to výhodný, v podstatě na fázový napětí. To je společný pro všechny uzemněné sítě i pro tady ty ostatní sítě, které tady ještě potom nakreslím. Ale speciálně pro tady tu soustavu TNC. Tak tady pro tu soustavu TNC má to určité nevýhody. První věc je ta, že ten vodič PEN, to je ten vodič, který kombinuje střední vodič, nulový vodič a ochranný vodič, má potenciál země. Potenciál země. Já to tady zdůraznuju z toho důvodu, že ten potenciál země znamená, že všechny ty neživý kostry v té instalaci mají potenciál země a jsou navzájem propojený mezi sebou. Takže když nastane třeba nějaká velká porucha, tady by bylo třeba zkrat do země a tady by přes to uzemění by tekl proud do toho uzlu toho zdroje, tak tady se objeví napětí a to napětí se přenese na všechny ty neživé části, které jsou propojené mezi sebou. To znamená, že to napětí, které tady vznikne na tom odporu toho zemědělce u toho transformátoru, se prostě přenese, to napětí se přenese dál. Samozřejmě je potřeba s tím počítat, ví se o tom, takže se to třeba někde přizemní, musí se spočítat, to samozřejmě budeme v nějaké další přednášce probírat. To je první věc. Já tomu nedám nic, protože někdy je to výhoda, někdy je to nevýhoda, jenom tak dělám kolečko, ale nejsem schopen říct teďka, jestli je to výhodný nebo nevýhodný. Spíš bych řekl, že to nevýhodný, ale nechám to otevřený. Další v podstatě věcí, si musím uvědomit, je to, v okamžiku, pokud nám připojíme jednofázový spotřebiče nebo třífázový spotřebiče, který mají střední vodič, tak dochází k tomu, že tím vodičem PEN teče vlastně ten proud zpátky do toho uzlu. Takže tím vodičem PEN může procházet proud. Jo, tady může procházet proud, zná, že nejenom by tam procházel v případě poruchy, ale za normálního provozu tam může procházet proud, což je nevýhodný z několika důvodů. Jednak tady vzniká samozřejmě na tom rušení nějakým způsobem, ale hlavně je tam nevýhoda to, že tam nelze použít proudový chránič. Nelze proudový chránič. Nelze tam použít proudový chránič. Takže to je určitě nevýhoda. A píšu mínus. Co se týče EMC, elektromagnetické kompatibility, EMC,
To je určitě lepší než síť IT. Lepší než IT, což je určitě dobře, dám tomu plus. Co se týče bezpečnosti, no, bezpečnost, tady u toho jedna věc je ta, což je v podstatě nevýhoda, je to, že za provozu v této síti, protože tady může procházet proud, za provozu se ten vodič PEN nesmí přerušit. A kdyby se přerušil za provozu, tak to může mít fatální následky, může se něco stát, proto se samozřejmě tam dělají nějaké opatření. A jedna z těch opatření je to, z důvodu tady té bezpečnosti, aby k tomu nedošlo, nebo aby ta pravděpodobnost byla malá, ten vodič PEN musí mít průřez minimálně 10 mm čtverečních v případě mědi, nebo 16 mm čtverečních AL. Takže pokud my chceme dělat rozvod v soustavě TNC, tak je tam prostě požadavek, že ty průřezy toho vodiče PEN musí být dostatečně velký, aby ta pravděpodobnost, že by se to někde přerušilo, přetrhlo, byla prostě malá. Takže to je tady PEN, to je to opravený PEN 10 mm čtvrční. Takže to je určitě nevýhoda. Já nemůžu dělat instalaci doma v bytě, k nějaký zásupce, protože kdybych ty zásupce přiváděl vodič o průřezu 10 mm čtvrční, tak já tu zásupku v podstatě nezasádru vůbec, to by odskočila sama od sebe. Ani není uspůsobená k tomu, abych tam připojoval vodiče, který mají průřezu 10 mm čtvrční. K zásupce se dá připojit tak maximálně normálně běžně 2,5 mm čtvrční, možná že i 4 mm, ale víc určitě ne. Takže to je určitě nevýhoda. Další věc je to, že s tím souvisí, to v podstatě spolu souvisí, že ta soustava je vhodná pro velké průřezy. Velké S. To znamená, že například distribuční rozvod, hlavní rozvody. Že? Jde o to, že taky samozřejmě my potřebujeme, aby tím vodičem pokud možno teď co možná nejmenší proud, proto samozřejmě je to vhodné pouze pro harmonické průběhy. Pro harmonický proud a pokud možno pro vyvážená síť. Aby to bylo rovnoměrně ty fáze zatíženy, aby se vlastně ty fázové proudy těch nutných fází navzájem vyrušily a zbytečně neteklo ti vodičem PEN proud. Takže to samozřejmě je určité omezení, já tomu dám znamínko minus. Určitou výhodou, a proto se to samozřejmě taky používá, je to, že ušetříme jeden vodič. Hlavně u těch velkých průřezů, pak je to znatelný. Cena kabelu v podstatě odvisí od ceny kilogramu mědi nebo kilogramu hliníku. To znamená, že když tam jeden vodič nebude, tak ten kabel bude o čtvrtinu levnější. Takže to určitě ušetříme. Případně ušetříme taky samozřejmě, když máme distribuční rozvod, kde máme elektroměry, tak podle Bondova teoremu, když máme N vodičovou soustavu, tak můžeme měřit pouze správně N minus jedna systému. Takže když máme čtyři vodiče, tak v podstatě stačí nám použít jenom tři měřící systémy. Takže ušetříme jeden měřící systém. Jeden měřící systém u elektroměru. Takže to je určitě výhoda. Tak když to shrnu, tak tato soustava se používá. Používá se hlavně u koncových obvodů, teda používá se u distribučních rozvodů, u hlavních prostě rozvodů, kde nejsou nějaké větší nároky na ty rozvody, na tu elektromagnetickou kompatibilitu a podobně. Označení té sítě, ta síť by byla označená 3PE N 50 Hz 400 V / TNC. Počet fázových vodičů, ochranný vodič, nulový vodič, 50 Hz, 400 V zdržené napětí, TNC, je to společný. Další soustava je soustava TNS, kde máme ty vodiče odděleny. Tak zase nakreslím tu soustavu, nakreslím ji zase zjednodušenou, bez těch jisticích prvků, vypínačů a tak dále.
Takže jako zdroj budeme předpokládat transformátor, který má uzel uzemněn. Zase máme tři fázové vodiče. L1, L2, L3 a N. Máme N a PE, ještě to je dokreslím, takže zde máme ještě navíc vodič ochranný, samostatný, pak zde máme vodič nulový, tak je samostatný ten vodič, označený N. Když tam připojíme spotřebiče, tak na začátku máme transformátor, tak asi ta kostra toho transformátoru bude uzemněná. A ostatní části, ještě nakreslím třeba, zase tady nakreslím třeba motor. Tak když máme motor, tak většinou ten nepotřebuje střední vodič, tak bude připojený jenom na fázový vodiče. A kostra toho motoru bude uzemněna pomocí ochranného vodiče. Tady je kostra toho motoru. Tak, ale pokud bychom tam měli jednofázový spotřebič, třeba nějakou žárovku, a když jsem to napájení z první fáze, tak ta žárovka, teď už nakreslím modře, potřebuje ten nulový vodič, je to jednofázový spotřebič, a kdyby tady bylo nějaký stínidlo, tak to stínidlo bude ukostřeno samostatným vodičem. Prezent toho vodiče. Takže zde vidíte zase to zapojení, jak to vypadá. Tak jaký to má zase výhody, nevýhody? Platí pro to, co jsem tady říkal. Pokud propojíme nějaký vodič ze zemní fázové, je to sklad, musíme to okamžitě vypnout. Nepostižený fáze, pokud se propojí třeba fáze L1 ze zemní, nepostižený fáze, stále mají fázové napětí, stačí izolovat se na fázové napětí. Ale co dál? Co je určitě výhoda? Tak oproti tomu předchozímu, což je určitě výhoda, tím vodičem PE prochází pouze unikající proud. Unikající nebo poruchový proud. Poruch. Proud. Takže když tam poteče nějaký proud, je to nepořádek. Výhodou toho je to, že tam v podstatě můžeme použít proudový chránič. Co se týče elektronické kompatibility, to je vůbec nejlepší, EMC. Nejlepší ze všech zapojení, nejlepší. Dám tomu určitě plus. Co se týče bezpečnosti, úplně nejlepší, ta bezpečnost. Tam je hlavně výhoda v tom, že tam můžeme použít proudový chránič. Který nám zajistí větší bezpečnost, zároveň nám trvalé monitoruje izolační stav a podobně, takže určitě je to výhoda. Dále samozřejmě výhodou té sítě je to, že to můžeme použít i v případech, kde vlastně poteče proud i tím nulovým vodičem, nemá to na to vliv. Takže v podstatě je to použitelný pro nějaké nevyvážené sítě, sítě. To samé neharmonické průběhy. Neharmonický proud, který nám způsobuje třetí harmonickou, že nám to teče po tom středním vodiči. Takže to je určitě výhoda. No a poslední síť je kombinace, že část té sítě bude zapojený TNC a část TNS. Takže tady jsem ještě zapomněl dopsat, jak se to označuje. Ta síť by byla označená, máme tři vodiče, fázové N, PE, 50 Hz, 400 V, rovno TNC. Tady doporučuji psát nejdřív to písmenko N, pak PE, kdyby se to třeba při kopírování, aby se, tady ta čárečka je tam velmi důležitá, jo? Vidíte, že tady máme, tady jsem tu čárku udělal úplně špatně, takže já to tady opravím. Tady má být 3 pen. Vidíte, ještě jsem to opravil. 3 pen. T
tady nemá být čárka, 50 Hz 400 V TNC a tady je to 3 NPE, takže pokud je to rozdělený, je čínsky psát to N jako první, aby to bylo jasný, abych neudělal stejnou chybu, jako se mi podařilo tady, takže tady opravuju, tady má být 3 čárka PEN 50 Hz 400 V, 3 NPE 50 Hz 400 V TNC. Tak, a když to prokombinuju, nakreslím to do posledního obrázku, už tam nebude nějaký vyšší komentář, takže zase tady mám napájecí zdroj. Máme tam fáze L1, L2, L3. Navíc tam máme vodič PEN v určitém rozsahu a v určitém místě se nám to rozdělí na vodič PE. Já za chvilku odstoupím, kde to uvidíte, a N. Je znamená, že v určité části se nám to rozdělí, ten vodič PEN se nám tady rozdělí na vodič N a PE. A tady je uzel. Teď já to dokreslím. Takže tady samozřejmě kostra toho zdroje bude asi uzemněná. Propojení, tady máme uzemnění. Tak, jak by ta síť byla označená? Tak ta síť by byla označená 3, čárka N, PE, 50 Hz, 400 V, lomeno TNCS. Takže když to celé shrnu, tak soustavy TNC se používají na distribuční rozvody v ulicích, pro rodinné domy a tak dále ve městě. Distribuční rozvod, přípojky, hlavní rozvody. Tam, kde nejsou kladeny nějaké požadavky z hlediska, nebo kde se nevyskytují harmonické průběhy a tak neharmonické průběhy a podobně. Samozřejmě NN. Pokud použijeme soustavu TNS, to znamená, že taková soustava, kde už od toho počátku je to rozdělený, od toho zdroje už je to rozdělený, je to separé, je zvlášť vedený ten nulový vodič, zvlášť ten ochranný vodič. Takže to se používá hlavně u koncových obvodů, koncové obvody, instalaci v domě, v bytě a tak dále, kde používáme proudové chrániče a kde nepotřebujeme, kde je to zbytečné, aby jsme to vedli velkými průřezy 10 mm čtverečních a podobně. Jedna věc. A dále se to používá u admin budov. Administrativní budov, většinou ty administrativní budovy, velké administrativní budovy, obchodní centra už mají vlastní transformátor, tak není problém už to přímo od toho transformátoru to prostě rozvést odděleně, ten zvlášť vést ten vodič nulový a zvlášť ten vodič ochranný. Pak se to používá v průmyslu, samozřejmě všechno NN, tady je to NN, konce obvod, administrativní budovy NN, nízkého napětí. Průmysl, zase rozvody NN, pokud by bylo VN, tak většinou ty VN se tam používají IT, ale NN zase v průmyslu, velké průmyslové areály mají vlastní transformátory na nízké napětí, není problém to rozdělit. A hlavně se to používá tam, nebo to patří vlastně tomu předchozí, kde se udává, kde je více jak 40% instalovaného výkonu z P instalovaného zařízení pro informační technologie a spínané zdroje. To jsou zdroje vlastně neharmonické průběhy. Takže tam, kde jsou velké třeba serverovny a podobně, to už může být třeba v těch administrativních budovách, tak tam už se musí použít ta soustava TNS, protože to způsobuje to, že v těchto obvodech vlastně díky tomu, že jsou tam neharmonické průběhy, jsou zvlášť zatěžovány ty
vodiče nulové, tam teče mnohdy i větší proud než těch fázových vodičích, proto to musí být odděleno od sebe. Takže tolik soustava TN. Síť TT je uzemněná síť, která nemá zvláštní vodič, který by propojoval neživé části. Nakreslím zjednodušené schéma. Nebudu kreslit pojistky, vypínače, nakreslím jenom to nejdůležitější. Takže v té sítě máme nějaký zdroj, nakreslím transformátor, třeba výstupní vrutí transformátoru, a ta síť má tři vodiče vedení, jsou to fázové vodiče L1, L2 a L3. Uzel, že to uzemněná síť, tak ten uzel je propojen se zemí. U této sítě je charakteristické to, že ty neživé části jsou uzemněny zvlášť. Není tam zvláštní vodič, takže já když tam připojím třeba, motor, tak ta kostra motoru bude uzemněna vlastním zemničem. Tady ještě samozřejmě nakreslím kostru toho transformátoru. Ta kostra zase opět může být uzemněná. V případě, kdyby v té síti nebo na tu síť bylo připojeno více zařízení, třeba více motorů, které jsou pohromadě, tak samozřejmě pokud jsou ty motory pohromadě, tak se můžou navzájem propojit a uzemnit jedním společným zemničem. Nakreslím to zde, takže teď nakreslím zase motor. V blízkosti tady toho motoru bude zapojený ještě jeden motor. Zde nakreslím. Takže tady máme dva motory, protože ty motory jsou třeba blízko u sebe, že bychom se mohli obou dvou těch motorů najednou dotýkat, tak potom, když jsou blízko u sebe, tak můžou být uzemněny, můžou být propojeny mezi sebou a společně uzemněny jedním na jedno uzemnění. V případě, kdybychom tu síť použili v soustavě NN, tak jaké to bude mít vlastnosti? Tak první věc je ta, že pokud spojíme nějaký fázový vodič se zemí, tak vznikne zkrat. Je to nevýhoda. Určitě je to prostě nevýhoda, že tam vznikne zkrat. Další záležitost je ta, že v případě, když se propojí jeden vodič se zemí, tak protože ten uzel máme stále uzemněn, tak v těch zbývajících fázích, které jsou nepostižené, vlastně tam zůstane fázové napětí proti zemi. Takže ta izolace těch fázových vodičů proti zemi stačí na fázové napětí. Z hlediska elektromagnetické kompatibility EMC, tak určitě ty vlastnosti jsou lepší, než v síti IT. Určitě to lepší než v síti IT. Já tomu dám plus. Co se týče bezpečnosti, tak u té sítě, kde jsme použili v sítě NN, je tam důležitý, že ty zemniče musí to mít dobré uzemnění. Dobré uzemnění. Uzemnění. Takže na to jsou kladeny požadavky. Já bych tomu dal, je to celkem nevýhoda. Na to se musí prostě, zdá se, na to musíme zaměřit. Další věc, pokud bychom použili, já jsem to tady nekreslil, ale pokud bychom ty sítě použili jištění proti přetížení nebo proti úrazu elektrickým proudem jako automatický odpojení od zdroje, kdyby se tam použili pojistky nebo jističe, tak v podstatě jsme schopní to odjistit pouze do nějakých řádově, pokud tam fakt nemáme nějaké velmi dobré uzemnění, ale běžně, pokud tam použijeme pojistky jističe, tak maximálně do 16 A. Takže nějaké velké příkony v podstatě nejsme schopni na té úrovni nízkého napětí odjistit.
Takže to je určitě mínus. Samozřejmě v této síti dají se použít proudové chrániče. Proudové chrániče, který nám samozřejmě to umožní, že pak už nejsou kladeny tak velké požadavky na to uzemění. Takže tomu bych dal, že to je výhoda plus. V současnosti se u té sítě NN ta ochrana, nebo ta síť TT, uzemněná síť, kde se uzemňují ty spotřebiče každý zvlášť, příliš nepoužívá. Používá se to jenom ve specifických prostě případech, kde je to nutné. Dřív se to používalo mnohem víc a bylo to dané tím, že jako to uzemění se používala vodovodní síť, která byla kovová, a potom se vlastně tam dalo udělat celkem dobrý uzemění a tak to fungovalo. A v dnešní době, kdy v podstatě třeba v té instalaci nebo v těch domech nebo na nějakých vesnici a tak dále ve městě nemáme tu oporu v tom vodovodním řádu, tak v podstatě nedá se to pořádně odjistit, takže proto se to prostě nepoužívá. Ani není dobrý používat vodovodní řády nebo plynový potrubí jako vodič, protože samozřejmě tam dochází ke korozi. V dnešní době se to udělá samozřejmě všechno z plastu. V té síti NN se to používá, jak říkám, jenom ve zvláštních případech. Nakreslím jeden na tabuli jeden takový příklad, kde by se to mohlo použít. Když si představíte, že bychom měli dům někde na nějaký skále. Tady máme dům a do toho domu jsou zavedeny normální třífázová soustava, budeme tam mít připojeny třífázové vodiče L1, L2, L3 a bude to třeba nějaká přípojka, bude tam mít vodič PEN, takže ten přívod bude v soustavě TNC a v tom domě se to ještě rozdělí na vodič nulový a ochranný vodič, takže v tom domě bude mít soustavu TNCS. A v čem to tady spočívá? Kdybychom na tuto instalaci připojili nějakou zásuvku, která by byla hodně daleko, jo, takže například, já to tady nakreslím, no, zase tam nakreslím ty jistící prvky, ani vypínače, nic takového, tady by bylo přívod nějaké zásuvce, třeba o nějaký čerpačky nebo čističky odpadních vod. Modrý, nakreslím modře. Tak kdybychom tu zásuvku měli hodně, hodně daleko, já to také se rozdělím, jak říkám, tady to by bylo na skále, tak tam nastává určitý problém v tom, že ten dům má taky třeba například na sobě hromosvod, který je přizemněn, a to uzemění toho domu je propojený přes přípojnici HOP s ochranným vodičem PE. Tady je to přizemněný. A problém nastává v okamžiku, že pokud bychom si tady do té zásuvky, která je daleko třeba 100 metrů nebo 200 metrů někde pod nějakým kopcem, přivedli ten ochranný vodič, tak tady k tomu do té zásuvky, když tam připojíme nějaký spotřebič, když připojíme přes vidlici nějakou spotřebu do té zásuvky, by to byl nějaký spotřebič, který má na sobě kostru, která je kovová, která je přizemněná, takže v okamžiku, kdybych já tady přived ten ochranný vodič tady na ten kolík a ten kolík by byl propojený tady s tou neživou částí nějakého zařízení, který je připojený daleko, tak se mi tam vlastně převede ten potenciál té země z toho baráku. A kdyby tady ten dům měl trošičku jiný potenciál, když je tady okolní půda u tady toho spotřebiče, takže samozřejmě to napětí by se přeneslo na ten spotřebič a tu kostru. Takže v okamžiku, pokud máme nějaké zásuvky, které jsou mimo zónu pospojování toho baráku, v krajním případě to můžu říct třeba tak, že kdyby se udeřil blesk, poteče proud do země, tady vznikne ubytek napětí, který by se přenesl přes ten ochranný vodič tady na kolik té zásuvky a na tu neživou část, tak by to bylo nebezpečné. Takže v případě takových těch případech specifických, kde máme tu instalaci, která je nějak hodně daleko, je to mimo, tomu se říká zóna pospojování toho objektu, tak tam by bylo potom lepší tu zásuvku přivést tam jenom fázový vodič a nulový vodič a tu zásuvku speciálně tady jenom přizemnit zde. A potom by samozřejmě ta soustava měla označení 1NPE 50 HZ
230 voltů lomeno TT. To by bylo potřeba napsat u té zásuvky, aby bylo vědět, že to je ochrana zemění. Samozřejmě pak bych tam musel použít proudový chrániče, aby se mi to automaticky odpojilo. Tak znovu opakuji, ta soustava nebo ta síť TT se používá pouze u nízkého napětí se používá pouze ve specifických případech, například tehdy, když máme nějakou instalaci, která vede někam mimo a to, je to někde jinde, kde jsou problémy s uzeměním třeba toho objektu, jo, kdyby tady to bylo na nějaký skále, která by byla vápencová, tady by se to velmi problematicky uzemňovalo, tak aby jsme to potom tady to měli třeba pod kopcem, tak aby jsme vlastně tady tím vedením té zásuvce nepřizemňovali celý ten dům, tak tady v těch specifických případech se v podstatě může použít u té soustavy třeba 230 V. U soustavy VN se v Evropě se většinou ta soustava TT vůbec nepoužívá. Používá se to možná, že někde v Americe nebo někde v cizině, kde nemají trošičku jinak udělané ty sítě, ale v Evropě se ta soustava nebo ta síť TT u vysokého napětí nepoužívá. Ale používá se, ta soustava TT se používá u napěťových úrovních VVN a ZVN. Nakreslím tady schéma, tak zase to schéma je obdobné jako u toho nízkého napětí. Většinou je to, má to jenom tři vodiče, fázové vodiče, fázy L1, fázy L2, fázi L3. A zase opět, tady můžeme připojit, tady na tu síť budou připojeny asi ne motory, ale budou tam připojeny transformátory, transformační stanice, jak to tady jenom tak zjednodušeně nakreslím. Tady budou nějaký transformátory. A ten transformátor zase má nějakou kostru. Ta kostra bude uzemněna, ty jsou vývody. Ta kostra bude uzemněná samostatně. A tady zase kostra toho napájecího zdroje, té sítě, bude taky uzemněná. A samozřejmě to celé uzemněné. Tak ty soustavy VVN a ZVN zase se tam používá, a to se hodně často používá, ta soustava TT nebo síť TT, uzemněná síť, kde ty jednotlivé prvky jsou samostatně uzemněné. No, má to svoji logiku, protože samozřejmě ty vedení jsou dlouhá, to jsou desítky, stovky kilometrů. A samozřejmě je to zbytečný tam tahat další vodič navíc. Každá to zařízení je samostatně přizemněno. Takže takový příklad třeba ty soustavy, jak by se to označovalo, takže příklad, můžeme najít někde označení 3, 50 Hz, 110 kV, lomeno TT. Tak, zase ještě, když to zpátky TT, to zpátky shrnu, tak první věc je ta, že ta soustava TT, je to uzemněná síť nebo soustava, má to první nevýhodu, zásadní nevýhodu, to, že když to spojím se zemí, tak vznikne zkrát, okamžitě se to musí vypnout. Proto třeba v té soustavě VVN a ZVN, tam se dokonce říká, že to je uzemněná síť s rychlým vypnutím, takže tam jsou vypínače, speciální vypínače, který to fakt umí velice rychle vypnout, protože ten proud, zkrátový proud je obrovský, teplně se to zařízení prostě hrozně namáhá, proto se to musí prostě vypnout, takže tam jsou vypínače, který to prostě umí vypnout. No a pak to má jednu výhodu, proto se to hlavně používá pro to velmi vysoké napětí a zvláště vysoké napětí, a to je to, že ty nepostižené fázové vodiče, v případě nějakého zemního, když se to je propojí ze zemí, tak u těch zbývajících vodičů zůstane napětí fázový. Takže to je výhoda. Takže tady to je fázové napětí proti zemi, můžeme k tomu udělat velké plus. Proto se to taky tady používá u toho velmi vysokého napětí, protože ta izolace stačí na fázové napětí. Ty izolátorové řetězce stačí na fázové napětí, izolace kabelů na fázové napětí. Kdyby jsme tam použili izolovanou soustavu,
Tak kdybyste nám použili izolovanou soustavu, tak by ta izolace proti zemi, protože v případě poruchy tam vznikne združená hodnota napětí, tak by ta vlastně ta izolace musela být o odmocninu ze tří větší, což by bylo prostě velice nákladné. Takže když to jenom shrnu, tu soustavu TT, soustava TT se používá především, se používá úrovni velmi vysokého napětí, zvláště vysokého napětí a potom někdy ve specifických případech pro nízké napětí, hlavně tehdy, když máme nějakou instalaci, která zasahuje někam dál mimo zónu pospojování, aby se tam nepřevedl ten potenciál, třeba nějaký nebezpečný potenciál. Děkuji za pozornost.